Ahojte lidičky, vítám vás u dnešního videa. A dneska hrajeme tady YouTuber Tycoon. A zároveň se koukám na Bouchala, Bouchal je brutální noob. Já jsem to trošku hrál, jako přiznám se, hrál jsem to trošku. Získám dřív 10 milionů než on. Jo? Hele, lidi, mám skoro 60 na mém hlavním kanále, mám 60, nejradši, kdyby jsme dali aspoň 100, byl bych nadšený, ale teď mám 55 odběratel, jako mi na mém hlavním kanále. Tak běžte dolů a klikejte a zároveň se koukněte na nějaký videa. A jo, kdybyste slyšeli i tyhle zvuky, jo, tak poslouchám do toho Bouchala. Vidíte, už budu mít 100 milionů. Teda 100 milionů, 10 milionů. Hej, jestli byste chtěli, aby jsem vydával takhle často videa, tak běžte dolů a dejte like. A jako by byl bych fakt nadšený, když se dali ten like a odběr. Jako kdybych hrál někdy příště, dneska půjdu ještě ke kámošovi, tak si to možná zahrajeme, já ho zkusím přemluvit. On říká, že tohle je strašná krávovina, ale já si to nemyslím. Vybral jsem si Keva, protože jsem prostě chtěl, mám rád Keva. V tomhle, protože jako mě se líbí docela ta zelená. Ne, já jsem si koupil výtah, ach jo. Lidi, už jen 8 milionů, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 milionů, jo. Dneska bych to ukončil 15 nebo 20. Já se jdu projít. A kouknu se mezi tím, kdo kolik má odběratelů. Já jsem třetí. Jo, a taky jsem správně třetí. Budeš mít 4 miliony lidí víc. Já jdu tady naštívit Pokého nějakýho nuba, ale já jsem nebyl smart, budu jen u něj. Lidi, vidíte? Točím, furt točím, jdeme natáčet. Kdo je? On zmizel. No, já jsem si... Aj lidi, on mě zapl... Já jsem s ním chtěl být kámoš. Takhle ta lidi dopadá, když s někým chcete být kámoš a on nechce, tak vás prostě bezdůvodně zabije. Zapět mi na odběratelů, poslouchejte na videa, lidi, dejte odběr, prosím.
Je, poslouchejte, poslouchejte. Já chci mít teda 11 milionů. Tak teď si chvilku zaposlouchejte, teď nebudu chvilku mluvit, jo? Tak poslouchejte Bouchala, jo? A já se jdu zatím najíst, tak tady budu chvilku farmit a vy poslouchejte mezi tím Bouchala, jo? Hej, ale lidi, jestli byste chtěli nějakou songu ode mě, tak dejte fakt odběr a like. Lidi, jsem tu zpátky. Kde jako je pro boha?
Jo lidi, já jdu zase ke kumplu a zase jakoby chvilku teď poslouchejte Bouchala, jo, a já jdu natáčet a ještě se jdu ještě najíst. To by mohlo stačit, kolik mám sport. Ale lidi, ukončilo bych to u 15.
Lidi, zase poslouchejte a já se jdu dát. A on má stejně. Hele lidi, tady bych to ukončil. Hele, tak čau.